Reportáž, v níž si uprchlík stěžuje na bydlení, odkryla ještě jeden závažný problém. Informovat pravdivě i o negativech spojených s uprchlickou vlnou se na mnoha místech v Evropě příliš nenosí. Například novináři ve Švédsku či Německu nechtěli nebo nemohli v rámci takzvané politické korektnosti informovat o kriminalitě uprchlíků, až sexuální skandál v Kolíně nad Rýnem otevřel stavidla. Švédsko, Malmö. 42 let byl tento muž na straně zákona. Thorsten Elofsson byl šéfem tamní městské policie. Média a politici v zemi lžou, když hovoří v případě přistěhovalců jen v superlativech. Elofsson tvrdě kritizoval média za to, že nechtějí informovat o zvyšující se kriminalitě v Malmö a hlavně o tom, že se na ní výrazně podílejí imigranti. Média stále dokola opakují, že imigrace je pozitivní věc, protože máme stárnoucí obyvatelstvo a potřebujeme mladou pracovní sílu z jiných zemí. Lidé tomu rozhodně nevěří, protože vidí, že hodně kriminálních činů mají na svědomí právě cizinci. Novináři radši referují tak, jak referuje mainstream, než aby z něj vybočovali. A vlastně jakékoliv vybočování se bere za něco nepříjemného a nepřijatelného. Takzvaná politická korektnost brání novinářům v celé Evropě, Česko nevýjímaje, pojmenovávat jevy spojené s imigrací a různými minoritami správně. Novináři se cenzurují a chovají se daleko, řekněme, způsobněji v řadě věcí, než by museli. Nebo než je realita. Přitom Česko je na tom mnohem hůř než zbytek Evropy. My totiž na to máme i zákon. Zákon o utvrzování ve stereotypech ve vztahu k menšinám. Tento zákon naprosto vylučuje věcnou, svobodnou a otevřenou politickou debatu o otázkách, které se týkají například právě imigrace. Může dojít ke konfliktu a vnitřnímu dilematu novináře spočívající v tom, že má před sebou pravdivou událost, která by ale samozřejmě mohla utvrdit v předsudcích vůči menšinám. A on se musí rozhodnout, jestli o takové události zpracuje reportáž. Já nekritizuji informování. Já kritizuji to, že dnes v podstatě jakoukoliv informaci zneužívají určití politici, protože excitují radikály na obou stranách. Pojďme se nout informovat i o negativních. Musíte informovat, tady jste od toho a myslím si, že nic jiného vám nezbude. Politici sice už mluví o tom, že informovat se má i o negativních věcech, jenže zákon o utvrzování ve stereotypech je velký bič a přesvědčilo se o tom i naše zpravodajství. Když jsme před časem informovali o tom, jak majitelé ubytoven okrádají Romy, nikdo se nad tím nepozastavil. Když jsme ale ve stejné souvislosti mluvili o kriminalitě Romů, Rada pro rozhlasové a televizní vysílání nás za použití tohoto zákona pokárala za utvrzování ve stereotypních předsudcích vůči romské menšině. A stejný zákon zřejmě použije i v případě reportáže o přemalovaném Kravíně. Stížnost na televizi Prima totiž už na radě leží. Její předseda připustil, že si rada nechá vypracovat analýzu překladu. Patrik Kajzer, Prima FTV. Česko má do poloviny.